Ahoj, mám radost, že jste ona, mám radost, že je tady Natálie Kotková. Ahoj, vítej. Ahoj, všechny zdravím. Jak se máš? Dobrý? Děkuji za pozvání, první, mám se dobře. Tak mám se skvěle. Naty, já mám teďka takovou sérii jako rychlých otázek, teda rychlých. Hlavně chci rychlý odpovědi. No, jestli, víš jako k čemu jdu, ano nebo ne, teda můj problém. Případně proč, ale jakože rychle a hbitě. Ranní ptáče nebo noční sova? Dřív noční sova, teď se snažím být ranní ptáčem. To bude tvoje oblíbená disciplína tohle. Tak, oblíbená pohádka z dětství. První mi napadá Jungle Jack, ale to asi nikdo nezná, tak chtěla bych českou, tak Sůl nad zlato. OK. Tvoje nejoblíbenější jídlo? Od přítele takový nudličky na asijský způsob. Jak si představuješ ideální rande, kromě těch nudliček? A surfu, hlavně pohoda. A zábava, jakože ať je sranda. Ať jíme dobře, smějeme se dobře a uteče to rychle, jakože se člověk nenudí. Jakýho zvyku, respektive zlozvyku, by ses ráda zbavila? Možná tady toho, že neumím odpovídat. Rychle, stručně, jasně, výstižně. Co tě zaručeně dojímá? Teďko poslední dobou kočičky. Malý kočičky a nebo když vidím třeba důchodce, který jsou spolu dlouhá léta a jsou spolu a potkáme třeba někde na ulici a říkáme, hezký. Takže čím dál tím víc, asi stárnu. Teď to bude těžký. Na co si v životě nejvíc hrdá? Asi to, že prostě furt zkouším nové věci a jsem takovej jako nezmar. Bez které elektroniky si neumíš představit žít? Tak asi mobil řeknu, protože to je takový logický, že to je ve všem. Je to taková podbízivá otázka, ale jako jo, no. Kdo z nás ne. Kdo z nás ne, ale potřebuješ tomu taky powerbanku, že zase potom, když jsi někde takový to, co by si vzala na opuštěný ostrov. Ne, mobil asi jako teďko, bez ní by to jen tak nešlo. Filmy anebo hudba? Asi filmy. Jakou technologii v budoucnosti bys chtěla, no prostě, aby fungovala už teď? Teleport. Jo? Prosím, já strašně potřebuji ráno jít surfovat a odpoledne mi ve městě. Mám radost, že nám to konečně vyšlo v podcastu On Off by Samsung. Mám radost, že se díváte, pokud se teda díváte na YouTube. Doufám, že dneska se díváte, ale mám radost i pokud posloucháte, pokud jste audio podcasteři, jakože je vám to bližší. Co ty vlastně, jako audio nebo video, když koukáš na podcasty? Záleží, jak moc řídím, protože před rokem jsme se přestěhovali docela za Prahu, takže docela často řídím, tak buď volám rodičům, a nebo poslouchám podcasty, takže to jsem začala víc poslouchat, cokoliv, knížky a podobně. A doma večer je televize, no, takže asi záleží na aktuálním lifestylu, co zrovna mám. Co tě baví za podcasty? On off, samozřejmě. Ne, asi, kdybych měla říct jeden, tak poslouchám kluky Brain VR nejradši. Okay. To jsme se tady bavili předtím o tom zrovna deep životě a vesmíru a tak, a mě to hrozně baví, jak člověk poslouchá to mozku, jak se dá hodně věcí jako nastavit a tak, takže to mě baví asi jako nejvíc. Tahle půl až 3/4 hodinka bude patřit tobě a budeme se bavit o tobě. Hele, já tady mám pořadí. Česká modelka, vlogerka, cestovatelka, influencerka, Česká Miss World z roku 2016. A my se samozřejmě budeme bavit o vlogerství a influencerství. A tak co to pořadí? Přeházela bys mi to? Asi možná modelku bych první nedala, protože to jsem se asi nikdy nepovažovala, protože za modelky beru holky, co cestují Paříž, Miláno a takhle, což na to jsem byla vždycky malá. A hlavně jsem si právě, když jsem měla poprvé vyjet do Tokia, protože jsem takový ten baby face, nebo ještě před pár lety jsem měla ty papulky a měla taky ty velký oči a malá hubená, takže jsem spíš pro tu Asii, jako byla jako typově, pro jako modelingově typ. Ale já jsem se rozhodla jedna work and travel do Ameriky tenkrát, takže jsem si zvolila tu cestovatelskou cestu a pak už jsem někam nevyjela, protože pak už jsem začala blogovat a všechno možný, takže se to rozjelo tímhle směrem, takže to možná byl pro mě jako osud nejít tím zahraničním modelingem, ale zahraničí pojmou trošku jinak. Modelku by si nedala na první místo, a tak co seš dneska teda v první řadě? Seš influencerka? Asi Natálka. Na ty influencerka. No, asi jo, asi to tak jako vyplynulo z toho mýho života, že jsem influencerka a tak já bych to asi nazvala jako tvůrce obsahu, protože já ještě před covidem tak jsem jako pomáhala s jinýma projektama, tak to mě jako taky baví, takže jako mě baví fotit, natáčet a právě takhle plánovat a podobně jako i pro ostatní, takže asi taky content creator takzvaně, jak se říká. A máš taky takový jako pejorativní vyznění toho slova? Občas, že když se někde řekne, on je influencer, jo, on je influencerka. Já už doufám, že už to tak jako není. Dřív to tak bylo, nebo jako už jsem se i styděla, jako to říkat, ale pak jsem si říkala, sakra, jako není to jen tak, že si člověk luskne a má tady jako lidi a může to mít vlastně za tu práci, že jsem vždycky se styděla říct, že já potřebuji dělat nějakou práci, ale pak jako čekáš, že jo, ty uděláš práci, jo, tvoje práce, haha, ale pak jako, jak už je těch lidí i víc a víc a i lidi už ví, co zatím je, třeba, tak jako furt se to jako baví, no. Co zatím vlastně jako je, jako klidně to pojmenujme, protože, víš, jakože já si nevím, co třeba moje mamka si o tom jakoby myslí, tak částečně něco vidí u mě, jo, ale už nevidí ten proces. Tak jasně. Jaký je ten proces? Jaký je třeba tvůj obvyklý den, pokud bychom si měli bavit o tom, že máš něco postnout, předpokládám, že to nevyrábíš ten den, nebo možná ano. Tak jo, tak ono jako, já jsem to začala dělat 2014, jo, už prostě strašně dávno, a ještě to neexistovalo slovo influencer, to vlastně možná nikdo nevěděl, co je blog, a já jsem začala psát, fotit, protože mě to bavilo, protože mě bavilo tvořit a nějak prostě se to tak nějak jako vyplynulo a najednou vlastně po té misce se jako rostly čísla, nebo už na misce jsem nějaký měla, ale prostě postupně to rostlo a najednou, tady můžeš mít nějakou věc zadarmo a já, aha, tak jo, a proč? A pak najednou přišly i nějaký jako placený věci, a aha, tak jo, a najednou se z toho stane ta práce jako přirozeně, takže já mám možná k tomu i jiný přístup než nějaký třeba jiný influenceři, který, nebo teďko děti chtějí být influenceři, youtubeři, že jo, tak to už potom zatím jdou tím, že to je ta práce, tak asi je tam i jiný přístup, ale já furt mám k tomu takový to, že mě to baví a kdyby mě to přestalo bavit, tak to asi přestanu dělat, protože to tam pořád musím mít. Takže pořád to není tak jako těžká práce, jak někdo může třeba říkat, ale tak jako den, tak asi záleží, protože žádný den není stejný. Klasika, ale třeba dneska, tak jsem vstala, dělala jsem maily, odpovídala jsem na nějaké věci, že jo, tak to je třeba 2-3 hodiny, jako se týká dopoledne, a pak jsem jela na focení, protože mě teď čeká taková hezká kampaň, jsem se stala tváří, tam se mi právě prolíná ten modeling s tím influenceringem, takže to zase pro mě je dobrý, že jsem měla nějaký background modelingový, že teď využívají i ten můj ksichtík a zkušenost být nejen za foťákem, ale i před ním, tak jsem fotila právě na moje sítě jako boty, takže to bylo asi 2,5 hodinky a pak jsem jela sem nahrávat podcast a večer budu editovat jedno video pro Samsung vlastně a editovat ty fotky a ještě asi postovat, ale to video asi mi zabere třeba jako dohromady si myslím tak jako 8-10 hodin, takže dneska udělám třeba 3 hodiny, abych jako šla spát, takhle. Editovat video je 8 až 10 hodin. Záleží jako jaký, ale já vím, že tady to je ve 4K, takže se mi bude sekat notebook. Takže už počítám jako s tím, takže. A já se snažím už jako to vybalancovat, abych jako byla doma i s přítelem, jako v pohodě, jako měli jsme jako tu pohodu, protože právě dřív jsem měla takový takzvaný vyhrocený období, že jsem pořád jenom psala, fotila, editovala a nespala se 3 hodiny spánku denně, že plus ještě to cestování, takže změna jako časových jako posuny a podobně. Ty 8 až 10 hodin masakr. Jo, teď tady to je totiž takový reels, se kterým jsme si docela vyhráli, že jsem i jako na to si pozvala pomoc jako kameramana, takže měl rodina, natáčeli jsme po Praze, takže ještě tam je proces toho, že to budu přetahovat a třídit a takhle, že to není vyloženě jenom to editování, to možná bude míň. A já ještě do toho počítám to sekání, že potřebuji nový notebook už. Jaký využíváš platformy? Instagram víme? Instagram se stal jako hlavní pro mě. A pořád je? Jako jo. Jako první bylo úplně blog. Pak vlastně, tak s tím jako šel nějaký Instagram, který ještě nebyl, pak jako to přešlo na YouTube a pak jako zase hlavně Instagram. Takže Instagram, YouTube, blog a TikTok mám taky, ale ten je takový, že jak to tam... Jak máš dlouho TikTok? Tak začala jsem za lockdownu, to asi všichni. A to jsem tam nahrávala víc a teďko tam nahrávám méně, takže jako ten rok. Duben, když začal lockdown. A cítíš ty nějakou, jako to, že se lidi stěhují víc na TikToku, že jsou tam víc hmatatelný, že jako Instagramu padá dosah, nebo ne? Jako Instagram si myslím, že dopadá dosah obecně kvůli tomu, co ten Instagram tam vyvádí, jakože to asi není asi kvůli lidem, ale jako lidi tam chodí víc na ten TikTok, hlavně už i lidi si myslím to berou víc, že to není jenom pro mladý, ale že už pochopili, že se tam člověk dělá svoji bublinu. A já jsem hodně na Reelsech, že vždycky přítel, proč jsi na Reelsech, proč jsi na TikToku, říkám, protože prostě to mám v jedné aplikaci, ale TikTok mám jako taky ráda a myslím si, že ty lidi tam budou chodit čím dál tím víc. Je právě, že pro mladou generaci, což jsem se teda všim jako na svý dceři, jako TikTok hodně objevuje vlastně jako skladby, že my když posloucháme nějaký její playlist, tak zjišťuju, že to je nejenom z trendů na TikToku, ale že vlastně to je věc, kterou jí vygeneroval TikTok. A překvapuje mě, že jsou to často velmi retro moje hity. Jako ano, ano. A vlastně docela super. Jako takhle jsem taky, jako mě je 27 a ještě bych nečekala, že bych měla já své retro hity. Tam teďko začala jedna písnička Vej trendy, na kterou já jsem šla svoji první modní přehlídku v nějakých 7 letech. A říkám, jak už tohleto může být zremixovaný, jakože to je fakt 20 let a jakože já řeknu, že je něco před 20 lety a už teďko je to zremixovaný, tak si říkám, no tak dobrý den, na ty už se nedivím, že mi nějaký děti vykají. Ty už jsi zmínila spolupráce, jak si vybíráš spolupráce? Předpokládám, že nabídky ti chodí, tak jak to filtruješ? Já se snažím mít, už teďko po těch letech, to zní blbě, ale mít jako dlouhodobý spolupráce právě jako Samsung, ten už mám několik let a jak říkáme, taková ta Samsung family pro mě, že už se jako i známe, jako že právě když jdu na akci, tak jdu za těma lidma ze Samsungu a nejenom, že tam jako je to v nějakých, jako že co musím udělat v rámci roku a podobně, takže to je pro mě hlavní, jako udržet si ty spolupráce, co mám, protože to jsou věci, které používám, mám je ráda a chci je doporučit lidem, takže v tom se to i zrcadlí, to, co jako podle čeho se vybírám, jako musím to používat, anebo když třeba je to nějaká nová věc, tak ji předtím musím používat, než kývnu na tu spolupráci, třeba jako nevím, šampony nebo něco jako na pleť a podobně, protože to se taky jako, je to individuální, takže to chci jako vždycky rozhodně vyzkoušet a určitě bych nedávala na něco spolupráci, co bych nepoužívala, nebo by se mi to nelíbilo, nedoporučila bych to, anebo bych to nemohla říct, takže jako taky značky, které mi dají volný slovo, tak to je taky důležitý, že jako kdyby mi někdo řekl, musíš říct tohleto podle tohohle briefu, tak jako to taky jako nejede vlak. Ale teď jsem nedávno slyšel, bylo strašně zajímavý, že se možná stane to, že už nebudou naopak influenceri a ne ty značky, kteří jako, že možná se přejde na takzvaně ten jako exkluzivní obsah, jo, že, a teď nechci říkat OnlyFans, jo, ale nevím, někdo nám píše, Naty, pošli mi video pro mýho dědečka k 85 letým narozeninám a ty řekneš, není problém, tady přes PayPal, jo, a že vlastně influenceri budou prodávat sami sebe a že oni sami budou tím kanálem, že jestli ty, kdo to studoval, jestli se třeba i zabýváš tady těma jako jak to vlastně v těch sítích chodí. Vývin. Jo, tady dokonce už jedna taková platforma, nevím, jestli to teda už jako je, ale vím, že to bylo v plánu a že mě jako i oslovili, jestli tam nechci být, že si lidi budou vlastně platit za to, že tam dám nějaký obsah a já jsem do toho pak nakonec nešla, protože už tak jako nestíhám na svoje a že bych ještě dělala jenom to, že mi lidi platí, abych něco udělala, tak ještě tam jako nejsem asi a třeba se tam dostanem. TikTok taky byl nejdřív, co to je a najednou to lidi baví, takže nikdy neříkám, že to třeba nebude a už to takhle jako funguje, že jo, v zahraničí, takže je to možný. Pro ten tvůj obsah, jako když je to hodně, tak taky někoho hledáš si na pomoc, tak teď si měla přesně kameramana, jo, to se snažím. Víc profi technika. Snažím se, ale jednou jsem chtěla někoho na střih, protože to bylo při těch cestách, tak jsem říkala, nestíhám vůbec jako stříhat, ale to prostě jako já mám takový ten jako svůj rukopis a že radši to vydám pozdějiš. I hůř se stříhaný, než by to zvládl nějaký profi střiháč, ale prostě bude to takový ten můj rukopis, protože pak jsem si uvědomila, že to pro mě není jako ušetření času, když musím za ním jezdit a říkat mu, jo, tohle tam dej, tady ten přeřek, no jo, to bude sranda, to tam podáme takhle, víš, že už je to jako potom na mě víc práce a mě baví se s tím jako hrát, že mě to jako, že se každým videem naučím nový a nový věci, ale právě jako fotografa si jako vezmu a teďko toho kameramana to taky bylo super, nějaký backstage a takhle, tak to je fajn, než to tam všude dávat na stativ a vždycky, ahoj, tak teď bude video a teď jako další jako timelapse nebo něco, takže je to dobrý a já se musím naučit si říkat o pomoc, protože ono je to fakt fajn dělat věci s někým, ale taky ne do všeho, no, že zase jako nechci si do toho potom nechat kecat. A fotografa máš nějakýho oblíbenýho, nebo je střídáš, nebo objevuješ i nový? Snažím se teďko objevovat nový. Můj přítel hezky fotí, ale tomu to taky nechci jako furt jako říkat, aby mě fotil. Že jako já před ním se trošku stydím, takže pak ty fotky jako na těch té vidět, takže pak říkám, hele, já se radši dám stativ, jo, jakože teďko dneska nechci jako tě tady prudit. Takže ale jako zajímáš se o ty inspirace, i třeba, já nevím, z cizích účtů, někoho, koho ty sleduješ, jako, že tohle je hezká fotka, technicky myslím i, jo, že jo, tě to baví a že něco, takže v tomhle asi předpokládám, hledáš nějakou inspiraci, že? Jo, jakože snažím se, jak člověk je tam na těch sítích, jak se to říká, často kvůli své práci, tak se snažím tam být potom ve volném čase míň. Takže neskrolovat tam jako pořád a tak, ale mám, když právě vymýšlím třeba dnešní focení, tak prostě si jako naukládám různé inspirace a na Pinterestu a takhle a pak jako to třeba vůbec tak nedopadne, ale mám jako aspoň něco v hlavě, nějakou představu a z té se pak něco jako vyvrbí jako hmotně a každá fotka pak je jiná. A u toho všeho myslíš na své sledující, jako na to, kdo jsou ty lidi a taky jak o tobě jako přemýšlí, jak se jim líbíš, anebo prostě jdeš hodně po tom, co se líbí tobě, tohle jsem viděla prostě v zahraničí, jede, frčí, to chci udělat a třeba to tím jí sledující pochopí. Já se jako snažím pořád, aby to bylo to, co dělám já, to, kdo jsem, a to dávat jako lidem, a protože tak vlastně jsem jako i se mezi ně dostala, že jako to nebylo, že lidi mají rádi teďko mluvit o ekologii, tak budu mluvit o ekologii, když vlastně o tom nic nejím, ale hlavně o tom teďko mluvit, víš, jakože to jakoby nechci za každou cenu přizpůsobit tomu, co je právě trendy nebo takhle, abych já najednou byla jiná, protože si myslím, že ty lidi by to jako poznali, takže se snažím furt, aby se to líbilo jako mě, ale samozřejmě, když by to bylo jako moc, když to přeženu, neříkám, že jsem artová, kdyby to bylo moc art a že bych fotila tady jako jenom zem s jednou kytičkou, tak je jasný, že jim to nic nedá, že furt jako bych chtěla, aby ty lidi si z toho něco jako vzali, a zase nechci jenom selfiečka, abych tam byla jenom já, takže se najít nějaký balanc mezi tady těma jako přístupama, a doufám, že to hledám správně a taky se vyvíjím, takže jako jasně, že když jsem dělala něco ze začátku, tak už mě to třeba nebaví, nebo už bych jako si řekla, že takhle bych to teďko už neudělala, takže je tam nějaký ten vývoj a snažím se, aby ty lidi jako nějak se posouvali jako se mnou a bavilo je to, no, takže něco mezi tím. Několikrát jsi zmínila cestování, tak jak jako teď doháníš tu pauzu, jak to jde celý, a vlastně nezměnilo se to teďka v té tvý kariéře nebo v té tvý cestě, to necestování jako takzvaně jako kompletně, nebo asi, nevím, jestli úplně rozumíš, na co se ptám. Nebo doufám, jako pro mě, nebo asi obecně jak vliv toho covidu, že na to cestování, asi tak nějak. Já jsem už předtím vlastně cestovala tak, že jsem si říkala, naposledy v únoru to bylo, jsem byla v San Francisku se Samsungem a já jsem si to tam prodloužila, protože jsem si říkala, jo, tak teďko si tady zůstanu sama a budu se jako přemýšlet a chodit si po San Francisku, a tam jsem si říkala, to by bylo fajn si teďko jako dát třeba jako měsíc, dva pauzu a být jenom doma, my jsme se měli jako stěhovat, říkám, to by bylo jako fajn to mít jako klidnější a někam jako neodlítávat a stříhat a tady ty všechny věci, tak říkám, jo, to bylo fajn, no, tak jsem se vrátila, v březnu jsem letěla do Dominikány a tam se mi vůbec nechtělo a byly tam i špatné vlny, jako surfovat a tak. A tam jsem uvízla kvůli covidu na nějaký další 3 týdny a vrátila jsem se a od té doby nic. Tak já jsem si říkala, jo, tak člověk může být naštvaný, taky určitě každý chvilku naštvaný byl a prošel si různýma stavama, ale já jsem si pak říkala, hele, tak to rozhodlo a prostě tak co nezměním, to prostě nezměním a nepůjdu proti tomu, nebudu naštvaná a v depresích a prostě si budu užívat to, co je. A to je, a to prostě z toho vytěžit maximum, no, takže teď zase začnu cestovat, už mám plány. Kam? Příští týden jedeme na umělou vlnu do Švýcarska, surfovat, tam je takový ten bazén a projede takový jako vlak a udělá tu vlnu, kterou si můžeš nastavit, jak je stejně jako velká, rychlá, levačka, pravačka, takový ty jako věci, takže jeden den budeme surfovat a druhý den jdeme jezdit na snowboard. Liší se hodně jako osobní cesty od takových těch pracovních, od takových těch press tripů? Ano, liší. Můžu to dělat krátce, jo. A nebo může Kotková tady zase začít. Jsou press tripy, které jsou třeba na 2-3 dny, že jedeš třeba se Samsungem do Bukureště a jede tam dalších několik influencerů, blogerů třeba z celého světa nebo jenom z Čech. A je to založený na tom, že to je všechno insta-friendly a je to fotící, a takže tam vlastně jedeš vyloženě jako jenom tvořit ten obsah a jako ukaz, jak se to užívá, a je to třeba za nějakým smyslem nového produktu nebo péče o něco, o pleť, o vlasy a takhle, takže je to tak jako všechno přizpůsobený tomu, že rozhodně bych tam nevzala taťku bráchu. Brácha možná by si to užil, ale jako ne, nebo zbýho kluka, že jo, takže prostě vím, že tam jedu a bude to jako prostě takový ten blogerský jako trip a je to prostě založený na focení a tvoření obsahu a třeba se to pak prodloužím, jak to San Francisco, že tam pak zůstanu sama a to už potom si chodím po městě, pohoda, už najednou je tam toho obsahu míň na Instagramu, takže jako je taky víc nabušený. A ty osobní, jako ty mám taky, buď jako jedu se svým klukem, nebo jedu sama vyloženě za kamarádkou, anebo jedu s rodinou, takže jako jsou takový, když jedu sama za kamarádkou, tak kamarádi už jako ví, co ode mě čekat a ví, že jsem jako rychlá, že oni vždycky, to jsem ani nevěděla, že jsi něco jako postnul, nebo jako postla, jsem holka, takže už jako to mám jako naučený, že jako jsem jako rychlá, nebo se snažím někoho neprudit, anebo ví, že prostě hele, tady se stůj a já tě tady budu běhat, vyfoť mi pár fotek a mám to hotový na tenhle ten 2 dny a pohoda, takže jako se snažím právě, abych někoho jako úplně vyloženě neprudila, a když je to vyloženě sama, tak stativ a podobně, a když je to s taťkou a s bráchou a s přítelem, tak to už je takový, že už jsem fakt opatrná a snažím se to jako naplánovat tak, abych je vyloženě neprudila, ale někdy tam jsou i výhody z toho, nějaký upgrade v hotelu, tak to už pak jako říkám, hele, máš upgrade, vyfotně. Takže to se snažím, takže jako spíše tady v tom jako, asi jako množství toho obsahu. Co technologie na cestách? Používáš? Používám, no, mě se vždycky smějou, že nemám tu kabelku, ale mám takový ten baťužek a jsem želvička s těma všema věcma. Dron, foťák, objektivy, akční kamery, mobil. Takže je to. Ty máš Z Flip 3, což jako máš to tady přímo před sebou. A ty, jak bude to má ty selfiečka, že ty si to vlastně můžeš kamkoliv nastavit, že? Já to jako slyšel jsem. Ano, slyšel, jsem ukážu. Já jsem předtím měla i Z Flipa toho prvního a ten byl fialový. Takže to vypadalo jak buď, že mám obal na cigarety, což nemám, nekouřím, a nebo to vypadalo jak právě taká ta Totally Spice, jako jak měly špionky takový ty jako pudřenky, takže říkám, já jsem ta špionka. A tenhle je jako bílej, takže už, a má hlavně ten větší displej, takže už to jako je i vidět, že to je mobil víc, ale každopádně selfiečko si můžeš udělat tak zavřený, takže si to takhle dvakrát tady si klikneš a to si půjde ze záběru a pak jako máš i širokáž. Wow, a když mávneš, tak ono to jako klikne a vyfotí a to. Už seš tam. No. A nebo si to prostě dáš na ten stativ takhle. Jo, ještě tam super. Možná ukážu a nevím, tam tak už tam nemusíš dávat tu skleničku. Přesně, no. A můžeš to dát i takhle, jako tak jako i ten přední foťák mi přijde, že je dostatečně kvalitní, ale když někdo chce jako ještě víc, tak máš na zadní kameru a ono si to můžeš zapnout. Vidíš se už? Vidím se, no, ahoj. Takže, no a teď je to vyfotí, si zamával. Já jsem to nestihl a budu... No, dobrý. Jo, no, takže jako na to, co dělám, já si myslím, že obecně jako lidi, že si můžeš jako rozdvojit, jako třeba máš YouTube, tak máš jako video a komentáře dole a nebo když nechceš, aby ti... hovory teďka to jsou úplně jako zázračný, no. A je to i jako soukromí, já jsem na to soukromí, nebo i ve škole, že jo. To tady neopisoval, tak já jsem vždycky to měla tak jako, že jsem měl tablet takhle nebo notebook. A když uděláš takhle, tak jako lidi už tě jako nevidějí na ty zprávy nebo na ty kódy, co píšeš někde. Víš, jako se přihlašuješ, tak to nemáš takhle, ale můžeš to mít trošku víc potají, když máš před sebou člověka, takže to mi přijde taky dobrý. Tak já jsem to vždycky viděl a říkal jsem si, že to jako že je to cool, ale přesně jsem si říkal, OK, pojďme si říct, co to má jako za praktický funkce. Že, má to hodně praktický, hlavně pro ženy s malýma ručičkama je to taky dobrý. Já mám ještě, počkej, já jsem zase pryč, jsem ho sundala, jako tady ten obal, aby tady zářazlená má i takovej, že když to dáš, počkej, teď bych to nedala špatně, dávám to špatně. No, to zvedně, ať to tam vidíme, takhle. Pokud se někdo dívá to na YouTube a neposlouchá nás, tak si to zapne z YouTube. Jsem se bála, že si ho poškrábu a tam prostě dáš prostě prst a může ti to jako, že máš i takový ty jako, když to jako pásek a tak a když to otevřeš, tak to máš prostě za prstama. Takže jako je to i praktický, jako že ti to vysí, že máš na to super jako obaly, takže. Jo, to vypadá skvěle. A jako ta zelená je docela cool, no, takže. Ale jako za mě super, jako je to designovka za prvý. To se chci právě zeptat, jak moc je tenhle prvek pro tebe jako důležitý? Tím, že jako jsem měla na výběr a měla jsem tu možnost jako si ho vybrat, tak jsem si ho vybrala, protože mi to přijde jako, že to je jiný a že jako moc lidí o tom nevědělo, že to je jako zavírací a přijde mi to zajímavý a Samsung mám jedno z věcí, proč mám ráda, je to, že je inovativní ve věcech a jen tak žádná značka tady s tím jako nepřijde, takže jsem to chtěla vyzkoušet a těm lidem jako ukázat a i přiblížit jako Samsung tím, že jako mobil může být jiný než jako nezavírací, takhle, pro mě už to je normální, jako zavírací mobil. Nepůjčujte mi nikdo do rukou teďko mobil, protože ho zavírám, takže zlomím cizí mobil. Takže jako není to vyloženě jako, že by to byla jako designovka, že bych musela mít jako designový mobil, který nikdo nemá, ale že mi to přišlo vzhledem tomu, co dělám, tak mi to přišlo zajímavé to lidem jako ukázat. Jako čím, jako je Samsung a celkově ten nový Z Flip jako jiný. Takže reakce dobrý. Reakce dobrý. Galaxy Z Flip 3 je chytrý telefon standardní velikosti, jenž složíte i do malých kapes. Vizuálně nádherný skládací kompaktní design umožňuje jedinečnou přenosnost, ať už si jej vezmete kamkoliv. A focení selfies nikdy nebylo jednodušší. S režimem Flex díky vestavěnému stabilizátoru telefonu stačí nastavit úhel, poodstoupit a pořizovat selfies bez nutnosti držet telefon v ruce. Dokonce i pod vodou. Galaxy Z Flip 3, skládací telefon do malých kapes, který dokáže velké věci. Malý, ale šikovný. Je to tak. Hele, já se ještě zeptám k té České Miss, jak na to vzpomínáš, jak to celé přišlo, se běhlo se. Vím, že jsou holky, nebo dámy už, nechci se jich dotknout, že říkám furt holky, on to zní, každý to bude jinak, ale který jako se o tom moc ani zpětně nechtějí bavit. Jak ty jsi na tom? jo, já to beru jako, že bych do toho šla znova. Já jsem byla v té České Miss a mě to dalo hodně a vlastně jsem tam jako, pro mě to byl takovej jako závěr toho všeho, protože jako jsem byla jako malá, dělala jako tu modelku právě a byly tam i různý jako Miss Junior, Libereckého kraje a tak jako, takže pro mě to bylo takový to, že co by jsem si chtěla někdy v životě zkusit jet prostě na světovou jako soutěž. Hodně holek tam jde a začíná s tím modelingem a s tím vším a pro mě to bylo jako právě taková ta třešinka za tím jako misí modelingovým životem a otevřel se mi ten svět těch sociálních sítí, že tenkrát jsem tam byla vlastně jediná, kdo tam natáčel o tom videa a dával to na Instagram a vlastně i myslím si, že díky tomu jsem dneska už by to jinak nešlo, že? Teď už to mají na tom založený, nebo i ten další ročník na tom byl založený a vlastně i tenkrát to bylo takový, že vlastně jsem nevěděla, co můžu ukazovat za zákulisí, že to jako nebylo jako by normální a už jsem měla rozjetý ten blog právě, takže už právě někdo jako třeba i sledoval. Ale pro mě to bylo jako super i možná jako pro holky, že jsme se ukázali v jiném světle, že jsem právě jako z toho vlogovala, z toho našeho Tajska a vlastně mi to i jako přivedlo i noví lidi a po té misce se mi to i docela jako rozjelo víc a pak ještě po blogerce roku, takže mi to otevřelo i ten svět jako obecně, jako cestování i sociální sítí, i ten misí, i celkově ten show business, takže mě to jakoby vsunulo do nových, jako právě, že to nebyl jen ten modeling a ukázalo mi to jako další jako směry, jako moderování a takové ty věci, takže to bylo všechno jako fajn a rozhodně bych do toho šla znova a myslím si, že když někdo chce, tak si z toho vždycky odnese jako to, co potřebuje. A může to být třeba to, že to nechceš dělat, protože ti to nelíbilo. Ty jsi nám řekla, kam se chystáš nejblíž, ale na co se asi jako teď úplně nejvíc těšíš? Chtěla bych na Kostariku, takže to se na to těším, jestli to vyjde, ale celkově se těším na nový projekty, co přijdou. Takže jako ať už mezinárodní, nebo teďko tady český, a ať už rodinný, tak pracovní. Bude to na ty na vlnách. Jo, prosím, na jakýkoliv vlnách. Tak to sledujte, díky, že jsi přišla. Já děkuji za pozvání. Díky, že jste poslouchali, nebo se dívali a poslouchali, máme z toho radost, to bylo On Off by Samsung. Můžete se poslechnout nebo podívat se na starší díly, budeme za to moc rádi, dejte si odběr, těšíme se na vás zase příště. Ahoj, ať se ve všem daří. Děkuji, já příště tady nebudu, ale a příště.